Designer je full designer, no. Co dělá celý dny. Každopádně si zeptat, jak jsem... Jako u mě asi konkrétně důležitý umět se odpoutat od toho designu samotného, nebejt v tom jako tak moc ponořený pořád. Protože je to pak na hlavu asi jako jakákoliv jiná práce. Prostě můžete se na ty lidi dívat, samozřejmě tam fakt budeme stát dlouho teďka. It's like you are on the stage. Please keep the pose. A tím, že vlastně to nemám rozlišený, nebo nemám to jako separovaný tím, že bych prostě šla v 8 do práce do kanclu a v 7 šla domů a tím to končí, tak si to musím nastavit vlastně nějak sama. Ne? Tady v Londýně funguje od roku 2012, tuším, koncept International Fashion Showcase, což je projekt, který probíhá paralelně s London Fashion Week každý únor. A vymysleli to dvě organizace, British Council a British Fashion Council, který chtěli udělat platformu pro začínající tvůrce. Ideální je, pokud tví sny jsou stejný, jako tví zákazníci chtějí, protože potom s tím fakt můžeš živit, ale jako v mém případě se k tomu asi musím jako prostě fakt dopracovat, takže většinu dnů prostě trávím normálně do 8 hodin večer v práci a pak přijdu domů a můžu dělat to svoje. My se máme tak dobře, ježiš, to je tak Ale myslím si, že mám tu výhodu, že prostě dělám práci, která mě baví a nese to sebou jako radosti i velký úskalí, že jo? Protože jsem jenom já zodpovědný za to, co je špatně a za to, co je dobře. A nejsem ničím zaměstnancem, ale zároveň nemám žádný jistoty díky tomu. Když jsme předkládali ten první koncept do Londýna, tak český koncept byla pohádka, fairy tale. A vlastně na základě tady toho já jsem vybrala 5 designérů. Petru Ptáčkovou, Hanu Frišoncovou, Pavla Berkyho, Duo Awkward a Janu Mikešovou, kteří se pro mě koncepčně scházeli nad tématem nějakých hrdinů ve snoubení s nějakou rukodělnou prací. Jo, tohle chceš. To je dokonalý. Nevím, lidi si myslí, že to je strašně snadný, že prostě člověk něco navrhne, dá to do butiku, prodá si to, vůbec to tak není. I designér si musí vydělávat nějak bokem, protože když začíná, tak musí strašně moc investovat. A musí myslet pragmaticky, musí myslet na peníze. Moda je o penězích. Myslím, že důležité je taky zmínit, že vlastně, jak se zase designér posouvá na nějaký jakoby jiný level nebo... Malinko se sluncem. Uvědomí si, že teda chce fungovat jako značka nebo něco takového, tak najednou se navalejí strašně jako věci, které si neuvědomuješ jako předtím, že budeš muset dělat. Zabere hroznýho času, já se vždycky zbudím třeba v 7 a říkám si, že na 9 jako už půjdu dělat třeba ty kreativnější věci nebo něco, co mě jako baví. A vlastně zjistím, že jsem u mailu do 12 hodin, takže tohle je taky velká část toho dne, většina. V podstatě každýho dne už. Což je strašný osad, no, ale... Já kdybych byla designer, tak bych tady chtěla být. A je to prostě, je to sranda, je to legrace. International Fashion Showcase je zajímavá výstava, která většinou má jednu velkou takovou část, kde je třeba 15 až 20 zemí. Takže můžete za jedno odpoledne vidět spousty věcí od České republiky přes Portugalsko po Vietnam. A je to úžasné, že prostě takovouhle možnost máme. Nicméně největší inspirace přichází z ulice, protože tady je ta moda tak strašně promíchaná. Je to prostě jeden obrovský melting pot a člověk by jenom prostě šel po ulici a otáčel by se. Je to něco, co u nás nemáme a je to hrozně fascinující. A druhá věc, proč je, že to opravdu probíhá zároveň s Fashion Weekem. A jsme hned vedle Somerset House,
kde se odehrává vlastně všechno to hlavní dění. A všichni ti novináři a nákupčí, odborníci, stylisti, fotografové přichází sem se podívat na to, co teda je aktuální, co se vlastně děje v tom světě. A to, co ti všechno prostě postupně vlastně ti to skládá takový pucle. A každý prostě tyhle ty pucle v sobě máme, že jo? A už to prostě nějak jako chceme využít, nebo to nechceme využít. A pak prostě se dostane do toho bodu, kdy to jde ven,